Dámy a pánové, a dneska si zahrajeme Tycoon s vláčkama. Dlouho jsme neměli, nebo jako na tomhle nebylo točit poprvé. Tycoon jako vláčkovej, ale nevím, já mám nový mobil, takže já jsem v tom byl dobrý, ale tam asi nemám vůbec nic. To teď hraju asi poprvé, jmenuje se to. Kdybyste si to chtěli zahrát, je to Rozcale Tycoon. Není to úplně kvalitní hra pro málo lidí, ale je to dobrá hra. Stavíte tam vláčky a ono jako to jezdí, je to modelový a to dneska nedohrám celý, ale prostě zkusíme aspoň půlku. Flame Tycoon, Hop Load Tycoon, Dropper a musíme klikat. Nemusíme, to je dobrý, tak my neklikáme, takže si musíme za $10. Na to $10 na to, aby jsme mohli 7, aby jsme si mohli koupit další ropu. 10. Stone, to mu je $50. To je docela hodně. 5, jo. Ale budeme to mít chvilku. To je pozitivní, jo, a prostě dobrý. $50 máme 28. Máme $28. 38, 39, 40, 50 a máme $50. A tak 51. Ještě lepší. $100 potřebujeme na to, aby jsme koupili dropper za $100. Takže kolik máme vůbec, já nevím. Máme 8, 54. Já nemám ani světlo. Jakoby nemáme vůbec nic. $1 máme. 95 a 90. 100. Jo, 106. 112. Bum, bim, bum. Bim, bam, bum, bum, bum. 200. Můžeme si začít stavět. Proč si ten pejk zavírá a mazej. On se stoula. Teď to. Pokud se vám moje videa líbí, tak nezapomeňte hodit like, odběr. Budu moc rád. Můžete to kdykoliv zrušit. Takhle. A máme první štík. A to se vyplatí. DDC kontrolár. 100. Tady asi bude. 100. Jestli budeme na ovládání vlaku. Tak vypadá. Jo. Asi nebudeme dávat zvuky. Tak se slyšíme líp. 150 potřebujeme. 152. Windows, wow, 200. Jo, upgrader se jde. Aha, já myslím 500. Tak to je jedno. Jsem tady asi skoro nejhorší. Jo, jsem nejhorší. Ale to nevadí. Za chvilku budeme mít 200 a koupíme se upgrader. Opět. 67, 167. A to se vyplatí. 206. Boom. Jo, aha, teď máme upgrader. Bude nám to dávat mnohem líp. Jo. 200, to máme za chvilku. Koukejte, jak ty peníze už lítají. No a 200 jsou naše. Jo. Valtu. Zeď 2.
Mini rozsah. To potřebuji stopáďo. Flor 200. Nechci. Chci mini vláček už. Ale nikdo nemůže tady přeskočit. Jo, může. Tak nic. Máme vláček. Jo. Vláček. Máme vláček. Já vytnu asi hudbu. Settings. Local music. Jo. Už nic neslyšíte. Máte vláček, ale možná štvete pára. Počkejte, kolikátka to je vůbec? 1000. To a jede. Jo, máme první vláček. Lidi, máme první vláček. Hezky zatroubíme. Tak, tady bude s náma. Počkej, co? Docela dlouho jsem avkoval. Hop, hop. Ještě se kopilu a mám 200. Floor 250, 800. A já chci nějaký další dropper. Chci další dropper. Jo, to bude na second floor. Tak, nic. Odpademe tady pozorovat minivák. Jak úplně jezdí. Tak jo. Neštěkej. 350. Bum, no. Op, 193. Přestaň! Sorry, já musím se schovat, protože můj pes mě tady vytrvuje. Je, mrazí mi, to je kamera. Kámo. Teď budu mít nějakých 300 a potřebuji 100 páďo. Kam? Wow, internet. Vy sakra. Možná to jde diskonekty. Dobrý. To bylo ofous. 250. Aha, co? Kámo, to je drahý už. Table grass je na 250. A škoda, že tady fakt nemůžeme běhat rychle. Tak spíš. Jo, můžeme. Tak to počkat. Tak to jo. Kámo, jo, tak to je. Kámo, tak to budeme rychlí. Docela. Uj, 325, koupíme stůl. 270, 400. 270 potřebujeme. To je drahý už. Hop, 270, 280, to co furt dražší. Jdeme se kouknout ke kamarádům. Takže jak by to asi mělo vypadat po dostavění takhle. Jo, to je docela. Tady má hodně vlaku. Tak nic, možná to video bude docela dlouhý, ale to nevadí, nebo vadí vám to, napište do komentářů, jestli třeba byste chtěli mít hodinový video. Ale to asi by vás nevadilo. Nebavilo koukat na mě hodinu, jak nějaký taky video. Tak, 500. 500? Je to 500.
Trax, nevím, co je to Trax. Lift. 8. 427. 451. Pan 477, 493, 495 a 531. Je to sokolé Trax. Decoration 500. Spawneme. Spawneme nějaký nákladní. Spawneme tenhle. Ne. Op. Všechny vlaky jsou spawnutý. Jedeme jenom napojit. Ne. Takhle. Tenhle boom pojede. Boom rovně. Boom. Boom. A vrátí se. A ten druhý pojede. Boom. Boom. A boom. Můžu asi vědět. Hop, 100. 31. 100. Už je s tím. Mně se teda asi víc líbí tam ten. Káně, jestli jsem to dobře odhadl. Budu vlastně tak správně. Jo. Jezdí podle mých představ, ale docela se mám neboural. No. Takže jo, ani se mám posadnout, to jsem otvířno. Tady jezdí, no dobrý, asi. Můžeme koupit dekorace. To je hezký. To bude hop. Takhle. Hej, čole. Musím spomenout novej. Pojedu mnohem pomalej. Jo, ono jezdit. Pojedu třeba jenom 75. To bude nejlepší 75, jo. Třeba pojede taky 75. A oni si teď proměnili trasy. Jedou krásně zatím. Jako vypadá, že tenhle rychlejší a to jde stejně, ne? Trošku spolu. Offer. Proč já pomalej? To nás neuškodí. To nevadí, že je pomalej. Aspoň mám menší šanci na vykolejení. 400 Windows. 800 nemám. 800 floor. Jste se zbláznili, nejsem takový boha. 2000 mám. To mám. 600 mám. Ještě.
Dědo. Tak. Tohle to neschodíš, ty ovládače, aby se to nerozbilo, musíš trošku... To je docela horké. Je, no. No. Musíš být trošku podánější. Tak já to zabavím dostat takhle krámky do té krabice. Je ti fakt třeba 2 jenom. No. Je ti tohle a tohle. No. Ne, tohle a tohle. Jo, ale zase to tohleto. Jo. No. No, nesmíš na to zapomínat. Jo! Tak já bych to udělal a pak vyčistím. Tak jo, takže lidi, jsem zpátky a jdeme zase jezdí nebo nejezdí, jo, okay. $1 a lamps, jo, klidně, nemáš 50, o, tady je další. 400. Budu mít další dropper a takže víc penížků. Penížky jsou nejdůležitější v té hře, nic jiného nepotřebuješ. O, to je na kole. 800. Co dlouho počkat, kam to je extrémně pomalu. To já dám na 100. Jezdí rychlostí šneka. Ují. Nejdu zvedat. Aha. Já myslím, že tady jde jezdit vysoko. To chápu. Nejdu spawnovat víc vlaků. Chápu. Pokud by se vám tohle video líbilo a chtěli byste pokračování, tak dáme 13 lajků. Berete za 13 lajků další pokračování a já si to uložím. Save. Ale já se s vámi loučím a se.